Vybrala byste si, myslíte, že ta nabídka je dostatečně pestrá? No tak podle mého, co se tady dívám, a když můžu říct, že bych si chtěla vybrat boty na letní období, tak moc ne, protože výběr tady je většinou bot uzavřítý, a takže bych si nevybrala. Vy jste si vybrala tuhletu módní novinku ze Svitu, myslíte, že je jich pro mladé lidi dostatek takových bot? Tak v luxusním oddělení jsem viděla hodně těch botů, které by se mi líbily, ovšem cena pro nás mladé je velmi málo dostupná. V tomhle oddělení v normálním jsem objevila pouze tenhle jeden vzor, který se mi velmi líbí, jako vycházková obuv pro volný čas, ale taky ta cena je pro mě dost vysoká. A to už jsme na celostátní výstavě obuvi nazvané Setkání s modou, která dnes začala v Gottwaldově. Jsou tu především kolekce pro jaro a léto a sport roku 85. Naše anketa v obchodě ukázala, že ta nabídka nebyla příliš bohatá. O co tedy bude příští léto pestřejší než to letošní? Kolekci obuvi jsme připravili ve spolupráci s našimi odběrateli a svým provedením i vhodností odpovídá posledním vývojovým modním trendům. Nejvýraznější inovací jsme zaznamenali obuvi sportu a pro volný čas. Jako představitel bych zde chtěl ukázat dva typy modelů. Jedna celousňová s lehčenou PU podešví, druhá kombinace úsně a textilu s lehkým spodkovým provedením. A pro ženy něco máme, můžeme ukázat? I pro ženy jsme připravili široký sortiment textilní obuvi v různobarevném provedením. Navíc tato obuv bude vyráběna ve všech cenových relacích, čili najde určitě široký spotřebitelský zájem. Každý návštěvník této výstavy spojené s předkládáním kolekcí obchodu by si tady určitě vybral a ne jedny. Zkrátka pěkné moderní boty dokážeme navrhnout i vyrobit. Když jsme se zmínili o obuvi pro volný čas, po které je takový hlad, například Svit zakoupil linku na dvoubarevné vstřikované podešve právě pro tuto žádanou obuv, na které je schopen dělat za směnu 900 párů v různých provedeních od 90 až po 300 korun. V tomto sortimentu bude v příštím roce o 250 000 párů víc než letos. Zbývá tedy názor obchodníka. Kolik procent z této nabídky si vyberete, co se tedy objeví v příštím roce na pultech? Vybereme asi 60% druhů, které jsou předloženy. To ovšem neznamená, že se veškerá obuv dostane na trh. Bude to odvislé od kapacitních možností výroby, technologické přípravy výroby a od odbytového členění výroby. To znamená vývoz jak na nesocialistické, socialistické státy a dodávky pro vnitřní trh. Takže zatím se můžeme jenom těšit.